Voda je nejdůležitější složkou života na Zemi. Zvu vás proto na plavbu tímto dílem neskreslené vědy. Voda zaujímá tři čtvrtiny povrchu Země. Kvůli tomuto obrovskému množství vody se Zemi říká modrá planeta. Modrá, jakože od té vody, chápete. Sluneční světlo je tvořeno zářením o různých vlnových délkách. Nedokonalé lidské oko je ale schopné vidět záření jen některých vlnových dálek, tomu říkáme viditelná část spektra. Voda ve větších vrstvách navíc světlo postupně pohlcuje. Nejdřív zmizí červená barva, pak žlutá až nakonec zůstane jen modrá. Tak, už se z toho modří e, teda moudří. Přes 96% veškeré vody tvoří voda slaná. A pouhé 4 zaujímá voda sladká. Zdrojem sladké vody jsou ledovce, voda podzemní a samozřejmě voda povrchová, kam patří jezera, bažiny, močály, řeky, potůčky a také umělá lidská díla, jako přehrady a nádrže. Nicméně nejdůležitější složkou koloběhu vody na Zemi a základním zdrojem vody sladké jsou slané oceány. Nevěříte? tak si pojďme ukázat hydrologický cyklus neboli koloběh vody v přírodě. Má čtyři hlavní části a těmi jsou srážky, odtok, výpar a vsak. Srážkami celý koloběh začíná. Mraky jsou vlastně skondenzovaná vodní pára. A když už je jí tam moc, tak prostě spadne dolů na zem. Prostě naprší. Na zemi pak mají srážky neboli déšť, tři možnosti, kudy se vydají. Více než 50% vody, ale někdy až 100% se vypaří a stanou se z ní zase mraky. Méně než 30% vody, obvykle 10 až 20%, steče do potoků a řek, které následně odvedou vodu do oceánu. No a nejmenší podíl, to znamená 10% a méně, se vsákne hlouběji do země. Hydrologický cyklus je tak založen na změnách skupenství vody a dochází k němu díky slunečnímu záření, gravitaci i rotaci země. K vypařování dochází ze všech vodních ploch, z oceánů, řek, jezer i drobných vodních ploch, ale i z povrchu země. Tomu se říká evaporace. K vypařování ale dochází také z rostlin. Tomu zase vědecky říkáme transpirace. A když to dáme dohromady, evaporace, transpirace, tak je z toho evapotranspirace. Označení pro vypařování vody obecně. Celý hydrologický cyklus dělíme na velký a malý. Velký hydrologický cyklus označuje výměnu vody mezi kontinenty a oceány. Voda z oceánů přechází z kapalného skupenství ve skupenství plyné a vzniká vodní pára. Ta je pak prouděním vzduchu přenášena nad kontinenty, na které se snáší ve formě pevných srážek, sníh, kroupy nebo srážek kapalných, déšť. Gravitace následně zařídí, že se voda, tedy hlavně ta tekoucí, vydá zpátky směrem k oceánu. Malý hydrologický cyklus označuje výměnu vody buď to jen v oblasti oceánu, to znamená, že to, co se z oceánu vypaří, zase do něj spadne, tedy naprší nebo jen v oblasti pevniny, kde platí to samé. A proč je teda ta voda v mořích slaná, když do ní neustále stéká voda z řek, která je sladká? A jak to, že nám ten lišák počítá na začátku tvrdil, že nejdůležitějším zdrojem sladké vody je voda slaná z oceánů. Vysvětlím. Řeky, odtékající z kontinentů, unáší do moří množství látek, mezi jinými i sole které vznikají s vytráváním pevninských hornin, což se děje už stovky milionů let. Navíc mohou zvytrávat i horniny na mořském dně. Dalším zdrojem slanosti, salinity, může být rozpouštění soli z lávy podmorských sopek. Sůl se tedy v mořích hromadí, zatímco voda pokračuje ve svém koloběhu. Z moří a oceánu se vypařuje, tvoří se z ní sladké mraky, ze kterých padají srážky na pevninu. Proto je voda v mořích a oceánech slaná a pevninské zdroje vody sladké. Hustý, co? V úvodu jsme si řekli, že sladké vody je na zemi okolo 4%. Z tohohle množství však člověk ke svému životu potřebuje jen nepatrný zlomek. Jak to, že tedy neustále slýcháme, že je vody nedostatek, že bude dražší a dražší a že jednou budou možná prodejci vody bohatší než drogové kartely? Zjednodušeně řečeno, můžeme si za to sami. Voda nikam nemizí. Problémem je činnost člověka, která vede ke znečištění nejen povrchových, ale dnes už i podzemních vod takovým způsobem, že její stále větší část je nepoživatelná. Získat tak z této kontaminované vody vodu pitnou je stále těžší a těžší. A tady přicházejí na řadu úpravny vody. Jejich úkolem je takzvané surové vody z povrchových zdrojů, což jsou nádrže a řeky, nebo podzemních zdrojů, což jsou vrty a studny, vyrobit vodu pitnou. Voda z podzemních zdrojů bývá kvalitnější. Obvykle neobsahuje organické látky ani mikroorganismy. Bývá však více mineralizovaná. Často obsahuje například železo, mangan, dusičnany nebo oxid uhličitý. Voda povrchová může obsahovat látky přírodní, například huminové. To je ta hnědá voda z rašeliniště. Nebo zákalotvorné látky, což je jíl. V létě se mohou objevit řasy a synice. Bohužel se v povrchové vodě mohou vyskytovat i tzv. mikropolutanty, které se do životního prostředí dostávají v důsledku činnosti člověka. A jsou to třeba léčiva, hormony, pesticidy nebo mikroplasty jsou přítomné ve velmi malých stopových množstvích lidskému oku neviditelných. A jak taková úprava vody vypadá? Do vody se dávkuje speciální koagulační činidlo, které způsobí, že se nežádoucí látky začnou srážet do takzvaných vloček. A aby se vločky vytvořily, musí se všechno zamíchat. Tento proces se nazývá koagulace. Vytvořené vločky putují přes sedimentační nádrž, kde větší kousky klesnou ke dnu. A ty menší pokračují dál do nádrží s pískovými filtry. Tam se zachytí i ony, menší vločky, a ven už nám vytéká křišťálově čistá voda. Stejně jako se upravují zdroje vody, aby bylo možné ji pít, je nutné vyčistit i vodu, kterou vypouštíme zpátky do přírody. To zajišťují městské čistírny odpadních vod takzvané čovky. Bacha jo, správný název je čistírna, a ne čistička, jak se většinou říká. Veškeré komunální odpadní vody, to je z domácností, škol, úřadů a podobně, a taky dešťová voda z ulic, se kanalizací přivádějí do městských mechanicko-biologických čistíren odpadních vod. Nejdřív se plovoucí nečistoty, jako třeba klacíky, iglitové pytlíky, odstraní na česlých. To je takový síto. O něco menší nečistoty, například kamínky a písek, v lapácích štěrku a písku. A organické tuhé částice v usazovacích nádržích. To jsou třeba zbytky jídla, ale i třeba zbytky stráveného jídla. Zbylá voda potom putuje do biologické části, kde bydlí bakterie, kterým se říká aktivovaný kal, které mají organické znečištění děsně rády. Zkrátka ho přímo žerou. V dosazovacích nádržích se aktivovaný kal oddělí od vyčištěné vody a je hotovo. Je ovšem velký rozdíl mezi čistírnou odpadních vod z domácností, která čistí především splašky a další organické znečištění, a průmyslovou čistírnou, která čistí vodu z různých průmyslových provozů. Tato totiž obsahuje látky, které se do kanalizace vůbec nesmí dostat různé kyseliny, louhy a další nebezpečné látky, který by aktivovaný kal v biologické části čovky zabily. Proto se musí průmyslové odpadní vody čistit zvlášť chemicky na tzv. průmyslové čovce. Čištění odpadních vod je samozřejmě naprosto v pořádku. Zvlášť, když jsme si ji sami ušpinili, jo. Člověk se vůči vodě a přírodě vůbec chová celkově poněkud necitlivě. A tak není divu, že se mu jeho chování vrací v podobě klimatických extrémů, jako jsou sucha nebo povodně. Když přijdou povodně, tak všechno plave. Nádobí, nábytek, auta, ale i lišky, prostě všechno. Aby byly škody na majetku a zdraví lidí a lišek, co nejmenší, je potřeba příchod povodní předpovídat. Když se to stihne včas, lidé se zvládnou připravit, postavit mobilní hráze a evakuovat se. To jde dobře u velkých povodních, kdy prší dlouho a na velkém území a povodeň postupuje pomalu a postihuje hlavně střední a dolní toky řek. Ale už jste taky určitě slyšeli o přívalových povodních. Vznikají obvykle v létě po hodně velkých liácích. Tyhle povodně sice postihují celkem malá území, třeba takových 10 km čtverečních, ale přicházejí děsně rychle. Tam moc času pro předpověď není. A proto jsou vyvíjeny automatizované lokální varovné systémy, které na základě měření srážek, teploty, hladiny potoků a nasycenosti povodí online vyhodnocují situaci a v případě ohrožení automaticky zalarmují záchranné složky a představitele ohrožených obcí. Například v povodí Horní Úpiv v Krkonoších je takový systém provozován ve spolupráci s Ústavem pro hydrodynamiku Akademie věd České republiky. Tak, a to je všechno. A hlavně si pamatujte, že co do vody vypustíte, to si taky vypijete. A když ne vy, tak vaše děti. Ciao!